na tady tu slovu už vám super soul, kašlu. Tady to je úplně krásná odněna eh, odměna. Za desátý týr, pinpack, jako nic. Dneska si odemkneme. kašlím už na nějakých eh, zbytečných 49 gemů, je to úplně příšerná sleva. Počkáme se na nějaký lepší slovy. Dneska tady máme úplně krásný free pinpack, takže konečně pinpack úplně zdarma. Dneska to úplně proběhne, jako vždycky. Otevřeme a zahrajeme. Jdeme na to. tady Kuba a já ti dneska vítám u nového videa ze hry Brawl Stars, ve kterém si opět nekoupíme tentokrát, vždycky si kupujeme pinpacky, tentokrát si ho uh, úplně lehce tady už kolektneme z Brawl Passu, každopádně... Uh, zase s těma pinama, který nám padnou, si zahráme, vyzkoušíme, uvidíme, co nám padne, protože těch pinů už nemáme málo. Každopádně, uh, ještě před začátkem videa bych tě rád poprosil o sdílení. Fakt, tady to video sdílej všude, kam to jde. Budu si to moc krát vážit. Hypujeme 22, uh, 22, 25 tisíc do konce roku, protože 30 už nedáme, tak aspoň 25 tisíc. Pojďme to vám zkusit hypnout a pojďme to pořádně nazdílet. Každopádně, ještě like, odběr, taky můžeš zanechat my už jdeme na to. Koukejte, kolik těch pinů máme. Reálně už nám můžou padat fakt jenom nějaký uh, mega, mega, jakože už fakt jenom nějaký ty lehce zb zbylý piny, který už tam chybí. Takže tady pin pack a jdeme na to. Tři, dva, jedna. teď! Ne, kámo, já nevím, co s tím je, co je na tom tak broken, ale ten epický pin prostě nepadne. Proč tam máme nějakýho podělanýho Barleyho? LOL, co s tím je? Takže nám zase ráně na nepadl epický pin. Padlo nám teda tady Barley, už čtvrtý pin na Barley, jo, který je takhle jakože je všechno OK. Pak nám tam teda padla nějaká Hepitara, nejspíš tahle. Ne, jo, B nám tam padla. Ty vole, co to mělo být? Lol, tak lidi, já už fakt nevím, co s tím je. Tady si vezmeme Taru a nemusím si hrát solo showdowny. Tady to je nějaká, jo, tak tady to bude Tara, Jo. OK, no, ale vypadá tak celkem basic. Čekal jsem třeba něco lepšího od toho, že to je prostě tara. Uh, chápeme se, jako že tara uh, happy. No, máme teda dva pavry. Já bych se možná podíval, ne, asi bych se, nebo i když podíváme se, tady máme poka, Tady teda nikdo není. Hele, tady máme koletku. Tady Poko teda dostává slušné jakože double od dvoutar A on se zhýluje. Bože. Vlastně, ú, takhle vypadá set pin od tary. Ten ještě nemáme, to je jediný pin, který nám chybí. Jak jste si teďka mohli všimnout, tady ta teda ho použila, my máme teda úplně všechny až na Angry Ta teda teda zabila 8 bita. no myslím, že se podíváme ještě jednu na ten Happy, ale no, prostě je to takový, takový, takový divný Použijeme teda ještě jednu noc, eh, respektive já tomu teda říkám noc, ale noc to není jo Hele, tady máme pitíčko, prostě si prohlídnete všechny křoví, kde je kdo chybí nám teda ten poko. Tak se ještě jednou podí... Jo, tady je, hele. Dobrý, tak... A to jsme asi stejně nedali. Ta tara byla strašně silná, ale dobrý. Druhý místo je dobrý. A my se jdeme podívat asi na tubí. A B taky máme happy pin, ale já vám říkám, tady to je fakt mega skin na tubí. Vzal jsem si tady ten mega krásný, nebo fakt, to je tak povedený, skin tady to, tady, s tady tím se jinak teďka bude flexit. A ještě když se mu vysmějete, to prostě chcete, že jo. Tak tady ten tyk nejspíš mrtvej. Ok, tak jsme ho nezabili ale Bibina ho zabila. Uh, Bibina, která jede celkem slušný bomby, abych řekl pravdu. Jo. Dobře, tak ta teda lívuje, ta Bibina, tak my se na ní počkáme. Vzal jsem si teda jedno hápko, protože to mě připadá, v mém momentě jakože lepší star powerka, protože já jsem takovej šmoula a já dokážu zkazit kde co. Uh, hele, tady ta bibina by mohla být celkem ve slušný branži, kdybych to zahrál, jakože nezahrál. Jakože, jakože jsme přežili. Ale jakože s takovým štěstím, že to ani na ní není možný. LOL, <laughs> čekal jsem, že jsme asi mrtví, ale nestalo se tak ještě stále žijeme a jsme stále ve hře. Ta bibina nám tady utíká. No. Yes. Lol, tak tady to bylo celkem nebezpečný. Máme ale stále však jedno hápko. A máme i nabitou... Uh, nějakou... Nevím, co to ani je pořádně. Počkej, počkej, teď se mi nějak seká joystick. Myslel jsem to mhm Tady nám jde naštvané Barley. Aha, mhm mm takže jedno hábko použitý úplně zbytečně třeba. Kámo, tak to bylo šhnusný. Já jsem šašek, huši Já jsem takový šašek, tady to nebyla moc dobře zahraná hra, bych řekl pravdu. Protože jsem to celkem zkazil. A takovým způsobem, že mi to snad ani není možný tady Crow si bere takhle dvě bedničky. Takhle krásně nám to tady všechno porozbíjel. Hele, úplně skvělá spolupráce. Ani jeden power nám nevzal, ještě jeden jsme si vzali z něho. Já jsem s tím Crowem nadmírnu spokojený, protože to fakt byla spolupráce k nezahození. Protože fakt, teď jsem se celkem pěkně nafarmil. A teďka, když to pěkně zahru, tak teď to by mohla být i klidně výherná hra. Protože takhle, takhle rozjetá B. Jo, jenom já bych to dokázal zkazit. Jo, dobrý. Auto M nádherně zafungoval. Šelina tady provokuje s, tou, uh, s tím gadgetem, který prodlužuje tu její střelu. A teď se tady půjdeme podívat na Derila. Nevím, jestli jsem neudělal chybu, ale neudělal, protože mám jedno hápko, všechno jsem sebral. Vezmu další energitěk, třeba teďka dostanou dobrý, ale teď už nesmím tak vyskakovat, jo? Teď už nesmím tak vyskakovat, mám sice 11 pavrů, mám pitíčko, ale nemám už jedno hápko, takže si nesmím až tak vyskakovat teďka. Penny nám tady nahání teda kolet, uh, jo, fakt, tak teď jsem tady dostal od mortaru a dvakrát od koletky. Easy, tu jsem zabil, zničíme mortár, vyhiluju se, zabiju šelinu. Oh, já jsem myslel, že mám ultinu. A dobrý, uh, ultinu. Já jsem myslel, že mám uh, včelku a neměl jsem. Tak tady to bylo štěstí. A dobrý, máme krásnou výhru, to jsme si napravili z minulé hry. A jdeme na toho Barleyho. Na Barleyho mám nejradši tady ten, tady ten skin. Což je fakt jakože No, tady máme teďka Mortus. A dobrý, Mort, Mort to obrátil. Ne, neobrátil. A my nemáme ten slow gadget, takže já nevím, tady, na tady to asi kašlu. A tady budem zatím otravovat takhle bula, což se nám povedlo a bůl potom schytal ránu od... Jo, my, mh, tak tady to byl boupen... kámo. Schytal ránu od šelene, která mě potom následně taky zabila. Já už to asi nebudu protahovat, tady to už bude u konce, dneska jsme si teda koupili, nebo nekoupili. Koletli jsme si další film, který byl stále o ničem, protože Epic Pin stále nikde. Dejte like, odběr, sdílejte.